Takže čus lidi, takže vítám vás u mého dalšího veskrtové video na hru, teda ne na hru, na tutoriál, jak si vytvořit své vlastní intro na váš mobilu nebo tabletu, to je jedno co máte. Takže půjdete na obchod Play, já se zase musím najít tu aplikaci, počkejte, já nevím už jak se ani jmenuje, jo, já úplně teď zapomínám, sakra, nechci Akinátora. A tak, půjdete na tohletok a tohle si stáhnete, je to Animoto Video Maker, tady tohle si stáhnete, má to 30 MB, je to zdarma, až si to stáhnete, tak to samozřejmě otevřete. Animoto, tak, vítej dáte nahoře to plus, tady to nahoře, vidíte tady to plus, tady prostě ta kostka, kde je ten play a plus tady na rožku, jo, na to prostě kliknete, tady dáte to něco, dáme pryč. Vy kliknete ten na tu tušku, jo, tady se objevíte, kliknete na tu tušku a dáte si to první. Tady máte všechny styly, to si vyberete podle vašeho zájmu, si vyberete hodně, jich tady hodně. To si vyberete, jak chcete, jo, jak třeba tady bych chtěla tady. Nevím, něco si prostě vyberu, jo, tady dělám na ukázku, já si bohužel ještě intro nebudu dělat, ale já si to nebudu dělat intro přes... Já si nebudu dělat intro... Ne, já se to dělal blbě, nevadí, ještě jednou lidi, já se mlouvám. Takže ještě od začátku dáme tu tušku a vybereme si zase to pozadí, já se mlouvám, aby se nějak překlikl a hned jsem si to uložil. Tady to je, tak tohle musíte vybrat, dáte faječku, potom dáte zase tušku a vyberete si k tomu nějaký song, takže to druhé kliknete, tam je ten song. Vy si dáte můj music, dáte, jo. Tak nevím, třeba dáme tam, nevím koho tam máme dát. Si vybereme nějakou našeho písničku a nevím třeba co tam dám. Nevím, prostě nějakou písničku si tam vyberete, jo, třeba. Třeba Pentakills tam dáme, jo, to je dobrá písnička. Potom dáte tady Add Photos. Já tady nemám žádné foto, já tam mám jenom videa, takže to si vyberete a dáte nějaký text. Jo, tam vyberete třeba, nevím, Kunda sem, Kunda tam, jo, vyberete, dáte done. Jo, a takhle si to můžete poskládat, třeba když dáte zase text, tak třeba uděláme to tak, jak v realisticku, takže tohle dáme pryč. Dáte to pryč tak, že já už jsem zase na to Jo, tady to vymažete, to prčit. Ne, neuděláte to tak, to prčit. Vy třeba napíšete jako první, že třeba Gordon Games CZSK, dáte done, dáte zase tady tušku, dáte add text, present, jakože představuje hru. Představuje hru, jo, takhle si to poskládáte, třeba Call of Duty, tak, a tady si to hezky poskládáte, jo, jo, takže God Games, tady si to, když to podržíte, tady ten text, tak ho může, když musí to podržet, takže podržíte a potom ho můžete přemístit kam chcete, present, představuje hru Call of Duty, jo, k tomu si dáte nějaké Photos, já žádné photos nemám, jsem tam měl, žádné photo nemám, takže bohužel tak to prostě bude, vy si tam vyberte jako fotku, jo, třeba vašu fotku, nebo fotku té hry, já tady zrovna nemám a vy dáte tady to, foto a video, jo, já tam nemám, jo, musíte tam mít nějaké fotku a videa, nebo co, takže, tady nám třeba, tady to první, tak třeba tady tohle tam dám, jo, a to video, které tam chcete mít, musí trvat aspoň 5 sekund, jo, takže jinak to nejde, takže, může to být zrovna fotka, ale já tam dám video, jo, jen tak na ukázku, jo, takže tak, potom dáte tady tohle dáte na boku tamto play, jo, teď se mám dělat video, pojď, teď si pojmenujte, jak se to jmenovat, bude jmenovat třeba intro, jo,
Musíte prostě, když si to všechno doděláte, musíte dát tu kostečku tam nahoře, viděli jste. Tak, teď počkáte. Počkáte, počkáte, počkáte. Jo, vlastně musíte, tak. Musíte, vidíte, tady si už se můžete na to podívat, jo? Sakra. Jo, vy musíte asi, jo, nemůžete, víte proč, já jsem, protože tady musíte, tady nahoře vidíte zase tady tu kostečku, vidíte nahoře, tamto prostě, tam ten čtvereček Steam Play, na to musíte kliknout a tady máte, musíte se přihlásit pomocí Facebooku nebo prostě pomocí Facebooku nebo normálně, jo, svůj e-mailovou adresu, jo, a když se tam přihlásíte, tak by to mělo jít, takže já to zase se tady musím přihlásit, takže já to tady asi střihnu, takže uvidíme, já to tady střihnu. Tak jo, jsou zpět, takže když se vám to tam, prostě když se přihlásíte pomocí Facebooku, jo, všechno v pohodě, tak už by vám se tam mělo takové napsané, prostě takový čtvereček vám tam vyjde, takový spíš takový netrojúhelník, ten obdélník, začne se vám tam něco chvílečku načítat a potom tady bude tady tohle. Vy musíte chvilku počkat. Nevím, jak přesně dlouho teď. Jo, a už to tady máme. Vy stačí na to, když kliknete, dáte play. Uvidíte sami, co se stane. Jo, počkejte chvilku. Jo, teď už to jde, paráda. Omlouvám se, mně se to trochu laguje, to kvůli tomu, že natáčím. Nevím proč. Vykliknete, počkejte, já se zkusím ještě, mně se to nějak laguje, nevím čím to je, ale normálně vám by to jako mělo jít jako pohodka. To bude video, taková pozvání. Jo, takže už by vám takovou, jo, už mi to šlo, takže pohoda, už to šlo pomalu. Já se tam dal totiž to video, takže když si tam dáte fotky, tak tam budou vaše fotky, jo, a tak si to vlastně vytvoříte, opravdu je to jednoduché. Když to chcete, tak musíte na to kliknout a dáte download. Tak, to se vám to bude chvilku stahovat. Počkáme, tady vidíte, že se vám to stahuje. Stahování. No stahovaj. Jo, já už jsem to stáhl do prči, nebo ne? Jo, já už to mám stáhnuté, já jsem trotl. Já teď čekám, on už je to stále. Tak to jo. Takže půjdete do vaše správce souboru, nebo zase víte, kde myslím. A vy byste to tady měli mít stáhnuté. Já už si taky, jo, taková složka HCEIM, Animoto, a teď budete vy tady tohle. Vy na to, vy když, vy to musíte podržet, tady dáte, prostě si to přejmenujete a tady dáte, a přejmenujete se ti to na tečka MP4. Proč? Protože když si to nepřejmenujete, tak vlastně vám to nepůjde, protože když to přejmenujete na MP4, vidíte, že se změnila ikona a to znamená, že se můžete přehrát. Takže si to přehrájeme. Tak, no, už se to stalo. Vidíte, že už se mi to nelagovalo, to byla chyba prostě toho nahrávání, už se mi to ani to video nelagovalo, takže vám se to tak nebude nelagovat, takže to by bylo asi všechno. Takže pokud se to líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr a vy se zatím mějte, zatím čus.